Ligový nováček z Baníku se zatím v české nejvyšší soutěži trápí a po 11 odehraných kolech se drží na 14. pozici, jen s jednobodovým náskokem na sestupové příčky. Sezonu přitom začal dobře vítězstvím 3-1 v Brně, jenže poté už ani jednou zvítězit nedokázal a přidal 5 remíz a 5 porážek. Smírně se rozešel se Slaví, Teplicemi, Jabloncem, Zlínem a Olomoucí a nestačil na Slovácko, Plzeň, Duklu, Jihlavu a Bohemians. Baníku se naopak daří v MOL Cupu, kde vysoko porazil Hulín, Valašské Meziříčí, naposledy ve středu zvítězil v penaltovém rozstřelu na Letné a postoupil do čtvrtfinále. Největší ofenzivní zbraň Baníku rovná se Milan Baroš. Ten v sezóně nastřílel už 4 góly a o post nejlepšího střelce týmu se dělí s Robertem Hrubým. Zapomínat by však Spartané neměli ani na De Azeveda, který ke dvěma vstřeleným brankám navíc přidal 3 asistence. Baník Ostrava na Letné přivítáme v neděli od 18 hodin.